Marek Stracený je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, Pavle. Co si Marku cestou jsem poslouchal? A já si vždycky dávám ten svůj oblíbený playlist, jeho, co vybírá Spotify, co nejčastěji posloucháš. Myslím, že na prvním místě mám Luis Capaldi, Tom Walker, to jsem mm. teď objevil a snad to řeknu správně, Ava Max, je to možný? Mm, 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 mm. Tak nějak... Tohleto. A jinak poslední dobou se pouštíš nejčastěji co? Vzpomněl by se s nějakou třeba desku, kterou jste teďka slyšel nejvíckrát? No, bude to znít hrozně divně a doufám, že to všichni správně pochopí, ale svoje. Protože, důvody. protože dávám dohromady playlist a snažím se nějak už pomalu pracovat s playlistem na ty naše koncerty v Edenu, takže docela dost se poslouchám. A je zajímavý se vrátit třeba po 12 letech k nějakým deskám. A upřímně mám pocit, jako bych to snad ani nebyl já. Hmm. K tomu se samozřejmě dostaneme k deskám i k Edenu. Já začnu na začátku. Ty pocházíš ze Šumavy, vlastně na doslech rakouských, německých rádí. Na jaký hudbě se tam vyrostl? Na rokový. Můj táta uh, hrál i v rokový kapele. Celé uh, celý moje dětství mám spojený s Queenama, ACDC, Slate uh, a, a, tak dále a tak dále. Uh, pamatuju si obrovskou scénu doma u nás, mohl mi být tak 6 let, kdy můj táta nepřines výplatu ten den, co měl, ale přines kotoučák. A vím, že to bylo skoro na rozvod, ale uh, měli jsme ho doma a tam opravdu jsme právě z německých rádií stáčeli ty písničky. A do dneška, když nějakou slyším, tak si vzpomenu na tu garáž, na ten kotoučák, kde jsem poslouchá s tátou. Pokud vím, ty jsi říkal v jednom rozhovoru, že jsi teda měl jednak na stěně plagát Queen, ale taky Brutus. <laughs> ano. Jak se to nám dostalo? Uh, moje sestra mi ho tam, myslím, vlepila. Takže to nebyl tvůj? No, popravdě, na Brutusu jsem párkrát byl a, a bylo to zábavný. Vlastně to byl můj první kontakt, se dá říct, asi ve 12 letech, tátovou kožený bundě, nebo 13, která mi byla samozřejmě pokolena a se a sestrou jsem tam na hodinu šel a, a tam jsem pochopil, jak vlastně vypadá zábava. Kolem mě servali lidi, jsem tam si někdo trošku ublink, a... <laughs> ale vlastně ty písničky Brutusu jsou, když nad tím přemýšlím, svým způsobem v téhle scéně nebo tady v tom místě jako legendární. A uh, jsi říkal, že tvůj táta hrál v rokový kapele, takže to on ti dal hudební základy vlastně? No já mám takovou jako hudební rodinu, moje maminka zase hrála na příčnou flétnu. Uh, je pravda, že táta se toho dost a asi v sedmi letech mě začal brávat už do hospody, do takové čtyřky, kde v rohu byl hrací automat, zakouřeno tam bylo. Uh, a, tam jsme hrávali olympiky a nedvědy a já uměl tři akordy a to vlastně byly moje koncerty první, kde, kde jsme si i pár korun vydělali a dost mě to bavilo. Takže tam jsem jako začal a jinak maminka mě poslala taky na flétnu a asi v sedm letech jsem začal hrát na piano a už se to se uvezlo. A jasně, to samozřejmě s pianem se spojený úste, takže v sedmi letech, co bylo první, co si na to uměl zahrát? Myslím, že nějaký kvíny. kvíny. Já kvíny. si pamatuju, že ono to fakt začalo tím, že můj táta, kromě toho kotoučáku, o kterém jsem vyprávěl, tak ještě si nahrával na VHS, nevím, jestli Dneska všichni ví, co, co to je, <laughs> ale prostě koncert kvínu ve Wembley 86 mm -hmm. a pustil mi ho. A já si pamatuju, že od té chvíle už jsem nikdy nechtěl dělat nic jiného. Úplně mi je spadla brada a kvůli tomu jsem začal hrát na piano a vlastně všechno, co dělám, směřuje k tady, nebo směřuje od tohohle momentu. Dokonce já nemám žádné tetování, nikdy mít asi nebudu, ale když už to chvilku vypadalo, jak jsem mi takovýto období hrozně jako rock and roll, tak jsem si říkal, že nechám vytetovat Wembley 86 na ruku, protože by to symbolizovalo, a proč jsem začal s muzikou. Čili se zrozuměl, že tvoje profese bude, že budeš Freddy Mercury, dá se říct. <laughs> no, tak nevím, jestli přesně Freddy Mercury, ale rozhodně mě bavilo to, jak pracoval s lidma, kolik jich tam stálo, jak fantasticky s nimi komunikoval. A hrozně mi to imponovalo. Ty jsi potom šel na konzervatoř, studoval si ješkárnu. Kolik hodin denně si hrál na to piano? Já jsem studoval skladbu uh -huh. a piano jsem měl uh, jako vedlejší obor, přestože uh -huh. mě vzali, na, nebo mohl jsem jít na konzervatoř do Plzně na klasickou, ale cítil jsem, že mi bude líp jako tady, že mě se hrozně bavila klasická hudba, opravdu myšla, vyhrával jsem spoustu soutěží, ale hrozně mi vadilo, že v těch sálech bylo ticho, chtěli uh -huh. jsme kam přišli, tak všichni jako <hý> a teď takový to šumění a, a já jsem hrozně chtěl bavit lidi a to tou klasikou, svým způsobem vlastně nemůžeš, takže uh, jsem se rozhodl jít uh, na konzervatoř Jaroslava Ješka. A co se týče trénování, já měl to štěstí, že jsem moc nemusel, že mi to jako šlo, ale i tak jsem u toho piana seděl většinu času. A maminka ráda vypráví historky, že když jsem zlobil a chtěla mě opravdu potrestat, tak mi zakázali piano. Takže ne, že budeš rád na piano, ale nesmíš Bylo pijánu. to naopak, jo. No? a mělo to docela dobrý Naopak, než luci po strach ulice, kde Oswald musel zatrest, že jo. Přesně tak, tak já to měl naopak. Ano. Hmm. Hrával jsi taky během studií po barech, protože vím, že třeba Jamie Kalem tohle to dělal, hrával v pizzeriích a říkal, že to byla největší škola. Máš takovouhle zkušenost? Mm -hmm, byla to velká škola. Hrál jsem tři nebo čtyři roky a po piano barech, těch pěti hvězečkových hotelech, jsem tam nějakých klubech jazzových a bylo to skvělý, si se tě nikdo neposlouchal, ale platili ti za to, že cvičíš. A tak nějak, a mě to docela bavilo, nosili mi tam panáky, já jsem tam se, se s někým seznámil a jsem tam skončil, na nějak, nějakým hotelovým pokoji. Byl to vlastně docela dobrý a pak mi začalo vadit, že si mě jako nikdo nevšímá, že všichni jí jako ty, tu svíčkovou toho. Takže je zajímavý, že vlastně, když jsem už tenkrát vydal Ztrácíš, a v rádí se to opravdu hodně hrálo, tak já jsem furt hrál mm -hmm. jako v těch pianobarech a už tam za mnou chodili ty fanoušci. A pak mě tam odsaď jsem vyhodili, protože řekli, že a, to prostě jako nechtějí, aby tam chodili lidi z ulice takhle, jako kteří si nemůžou koupit ani kafe, protože kafe tam stálo 200 korun tenkrát, jo? to bylo hodně peněz. <laughs> Takže mě tam odsaď vysáčkovali, ale to mi nevadí. Asi si viděl film La, La Land, kde ten hlavní hrdina taky má přikázáno, vlastně, že musí se držet jenom playlistu, nesmí hrát žádný jazz jinak a pak dostane padáka za to. Takhle nějak to nebylo, že, že by se nesměl moc odvázat a musel hrát něco, co ty lidi nevyruší od jídla? Jo, jo, dostal jsem párkrát, ne moc, ale takový upozornění, doporučení, že bych měl zvolit jiný playlist a tak, ale vždycky, když odešel ten ředitel, manažer, tak jsem si tam dělal, co, co, se, co se, mi zachtělo. A... A fakt to vlastně byla skvělá škola, docela se tím dalo jako, jako student, jsem si tím docela dobře vydělával. Kdy jsi vlastně začal k tomu přidávat zpěv? Protože nejsi jenom pianista dneska. A zpěv byl až to poslední, s čím jsem začal. Já jsem začal zpívat potají, když rodiče odešli z baráku a byli v dostatečné vzdálenosti, aby už mě nikdo neslyšel. A pak na konzervatoři jsem na pokoji nahrával své první demáče, taky potají, protože jsem nevím proč nějak jako neměl pocit, že by to někdo měl slyšet, no a pak to bylo tak jako víc a víc a napsal jsem ztrácíš a pak se ten celý příběh, který fakt má jako takový až filmový parametry, začal rozjíždět a dneska tu spolu sedíme a já, já zpívám. Strácíš byl název taky desky z roku 2008. Ty nějak rok nebo dva předtím, pokud vím, se, se seznámil vlastně s Martinem Červinkou, s Martinem Ledvinou, s nimi asi spolupracoval a vlastně v spolupráci s nimi to nějak tehdy vyšlo. Jak, na to, jak se to vlastně semlelo tehdy? Já jsem složil Strácíš a věděl jsem, že to chci všem zaspívat tady v republice, chci, aby to všichni slyšeli. A tak jsem se rozhodl, že to nahraju, ale neměl jsem žádné peníze. Tak jsem začal chodit Uh, po firmách, co by 17-18 letý klub, nevím přesně kolik mi byl, a začal jsem jim tvrdit, že na mě čeká celý show business, že všichni čekají na ten spouštěcí moment, kdy jim dám CD, kdy ho vydám a že mě všichni chtějí, což byla lež, neměl jsem ani jeden kontakt. Ale z nějakého důvodu <laughs> jsem prostě získal od těch firm, uh, nevím, 100-150 tisíc a nahrál jsem to opravdu. A tak jsem si říkal, to je dobrý, no, tak mám jako tu nahrávku, co teď budu dělat. A začaly na mě tlačit ty firmy, co jako bude, kdy, kdy budou vidět, kdy budou mít tu reklamu a já samozřejmě nic neměl. Tak jsem si na internetu našel Martina Červinku a tomu jsem se rozhodl, že tu písničku pošlu. Tenkrát ještě na Šumavě, to byl rok 2007, možná jako nebyl internet, že by si mohl posílat jako písničky po mailu, rozumíš? Takže já jsem to posílal třeba hodinu a tři a <laughs> <Upload>. A přesně, <laughs> opravdu, A jsem se děla doufal jsem, že, že, se to jako povede. A, a to se povedlo a obratem mi Martin zavolal, že bychom se měli sejít. A já jsem teda vyrazil v těch pohorkách a, a v zimní bundě lyžařský, co by kluk ze Šumavy, že jo, a do té Prahy a, to jako prezentovat. A tam ta spolupráce a ten příběh celý začal a musím říct, že to se mnou kluci asi neměli úplně lehký. To ztrácí začala hrát tehdy Evropa 2. Myslím, že to byl vlastně takový ten jako breakpoint, kdy se to začalo ty věci měnit. Co to s tebou tehdy přesně udělal? když si říkáš, kluk po horkách přijel ze Šumavy do Prahy. Jak na to vzpomínáš? Tak já si vzpomínám, kdy to bylo poprvé, kdy jsem to slyšel, protože jsem dostal informaci, měla to nějaká neděle, Jsi v 10 ráno a já jsem v sobotu celou propařil. Hrozně. Spal jsem si dvě hodiny a teď jsem seděl na té postele, pustil jsem si to rádio a vím, že hrál Robbie Williams a pak to poprvé zahráli. Tak na to si vzpomínám. Šel si porobím, jo? Šel jsem hned porobím, ale jinak samozřejmě v tu chvíli se strhla dost jako lavina, protože Ono to mělo fakt dost velký efekt a já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat a vůbec jsem nebyl připravený na nic, hrozně jsem to chtěl, ale vlastně jsem nevěděl, co chci a, a co z toho bude. Al, tak jsem se začal tak jako postupně učit, některé věci jsem nepochopil dobře, některé prostě jsem nedělal, aniž bych měl a naopak, no a vydal jsem se na cestu. Vlastně nevím do dneška, co bylo dřív, jak se říká Slepice nebo Vejce, bylo napřed Strácíš anebo tvůj pseudonym Marek Stracený a jak to vlastně souvisí? Strácíš bylo dřív a nesouvisí to vůbec s mým jménem nebo s tím jménem Marek Stracený, dokonce bylo nejdřív Mirek Stracený mm -hmm. a to si pamatuju, že mě Aneta Langerová vzala někam před sebe na dvě, tři písničky kdy jsem jel svým starým golfem, který cukal a kouřil se z něho a tady jsem měl také dlouhý klávesy, tak jsem říct, aby to třídveřák, takže takhle jsem měl ty klávesy a jel jsem někam k Boleslavi a tak to jsem ještě Mirek ztracen, nechal jsem si ten lístek, kde jsem byl uveden jako host a pak se to nějak změnilo na Marka a a také to vzniklo, ale nemá to žádnou souvislost, trácí šmarek ztracený nebo něco vůbec. Ale hezky se to vlastně doplnilo. O, to potom... supermarketing, který jsem nechtěl. Jasně, <laughs> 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 to tak někdy chodí taky samo. Ty jsi vlastně ale potom vystřídal poměrně dost vydavatelství, že Sony Music, Brain Zones, nějakou dobu se byl i sám, vlastně, pokud se nepletu. Teď jsi suprafon pořád ještě, nebo už zase ne, Nebo zase ne? Uh, my jsme samostatná jednotka už dlouho, což byla naše největší výhra a směr, který jsem si vlastně jako hrozně přál vždycky ze skvělou takovou přátelskou strategickou spoluprácí s firmou Suprafon, mm -hmm. který jsem si opravdu jako oblíbil, ale v zásadě jsme samostatná jednotka. Mm -hmm. Takže vlastně to není úplně, že bys byl upsán těm labelům. Já jsem se chtěl zeptat, vlastně, protože pokud vím, tak se vždycky smlouvy podpisují třeba na dvě, na tři desky, takže ty vlastně takovýhle, vlastně ty si to vydáváš sám ale i ti dělají distribuci? Dejme tomu. Na no, ne, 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 první dvě vydavatelství jsem se upsal. Mm -hmm. Bez nich bych tady možná dneska neseděl. To je právě ten příběh s Martinem Červinkou a Sony, tenkrát Music, který nakonec, myslím, skončilo. No, jak a, vlastně. A, a, ano, a to mi hrozně pomohlo, protože já jsem tenkrát už tam neměl dobrý vztahy a troufám si říct, že jsem si za to mohl dost sám ale nechtěl mě pustit. A když se to tam začalo takhle jako hroutit, tenkrát se ten, ten biznis jako fakt vlastně hroutil celkově, že jo? To je začal ten internet, to, to, byla ta doba... Napster. No, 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 přesně tak. Tak jsem se mi donutil pod nějakým nátlakem, a mi podepsali papír, že prostě, že mě nechtějí. A to se stalo a to vlastně byl skvělý impuls. Pak jsem chvilku byl s Brainzone, to i dva roky, zase jsem se něco naučil. No a pak prostě jednoho dne jsem pochopil, že musím být sám za sebe, že jsem ten typ, který kromě toho, že jako zpívá těm lidem a to dělá nejradši, tak vlastně je ten kreativec a ten manažer. Což mimochodem mi nepřináší žádnou velkou radost, ale nej nejsem schopný, nebo na nenašel jsem nikoho, kdo by, to byl, kdo by to dělal za mě, abych já se s tím mohl sotožnit. Takže to bylo na mě. Já jsem se někdy dočetl, a nevím vlastně, jestli je to úplně přesně takhle, jsem to pochopil správně, že jednu dobu se sám manažoval a vlastně vystupoval si jako Miroslav Sludíčák, manažer, manažerma ztraceného a vlastně tvrdil si, že jsou to dvě osoby a i na schůzkách na to takhle jako prodával. Vlastně je to pravda? Jasně. <laughs> já se musím přiznat, že kdybych napsal knížku nebo se natočil nějaký film, tak by to muzikanty asi dost bavilo, protože to, kolikrát já jsem trochu zalhal, nebo si jako něco vymyslel, nebo jsem měl manažera, který vlastně jsem byl taky já. Je až jako neuvěřitelný, že mi to tak dlouho procházelo. A vím, že jsem měl dvousimkový telefon, zelená barva ta byla prostě, že mi volá někdo jako na Marko a ztracenýho, ta červená, že mi volá někdo jako na ten, tomu manažerovi. A tak nějak jsem se v tom pak začal topit trošku už, protože jsem vždycky přijel na ten koncert a máš tady manažera? A já, ne, ne, ten dneska nepřijede. A oni, tak počkej, vydrž, já mu jenom zavolám, budeme tady u toho spolu. A já jsem s panikařem potřeba mi ležel na, na, na stole telefon a věděl jsem, že by se dovolili mě, tak jsem vždycky něco zmačknul a, a pak už toho bylo tolik a začalo se to rozřížet, že, že, jsem se rozhodl, že si postavím svůj vlastní tým. A třeba manažerku jsem zvolil, nebo moje účetní se stala mojí manažerkou, mm -hmm. která to nikdy předtím nedělala, Neměla s, s hudebním biznesem vůbec nic společného, ale už jako znala zhruba ty postupy, hodně si se mu o tom povídala a já jsem si řekl, že si je všechny vychovám. A route ten se toho jsem jako určil, to byl Pojišťovák, který s námi jednou jel, řídil dodávku a <laughs> pamatuju si první koncert, kdy jsem mu říkal během koncertu, Miloši, prosím tě, kapodestr, a on, což je kanistr? <laughs> ne, kapodestr, přes mi kapodestr, a co to je. A, a takhle začal dneska, je to jeden z nejcho, nejschopnějších lidí, který v téhle branži je. A takhle jsem to udělal ze všema a vlastně možná i proto jsme tak jako schopní a máme takový úspěch, protože to nejsou jako kšeftaři, nejsou to lidi, kteří dělají pět různých projektů, ale opravdu jsme takhle tu cestu klikatou prošli společně. Já, ale vlastně ten úspěch se opravdu jako docela prošlapal celkem vlastně pilnou prací, že od těch malých klubů a vlastně to ztrácíš, jako kde byl ten velký hit, tak vlastně bylo takový období, kdy se trošičku ztratil, dejme tomu, ale najednou, teď to auto a rána a tak podobně. Vnímáš to vlastně jako výhodu, že to je o to stabilnější, to dneska je ta, ta tvoje pozice? No stoprocentně. Tak vše, všechno, všechno se děje z nějakého důvodu. A ten příběh opravdu, co se mi dělo a těch chyb, co jsem udělal, prostě díky nim jsem se poučil a jsem jakoby tam, kde jsem, tím chci říct šťastný. Takže nelituju, teď už nelituju v zásadě jediného dne, který jsem jakoby třeba chyboval nebo který jsem jako strávil tady v té své kariéře a baví mě to čím dál tím víc. Přesto říká, že nelituješ, ale udělal bys něco jinak, kdybys měl tu moc to vrátit, něco, jednu konkrétní věc. Kdybych měl uh, pohled na, na, sebe dnešníma očima, tak bych neudělal 80% věcí. <laughs> ale jako nic nemám pocit, že je nějaký jako velký drama, který, za který bych se musel schovávat někde nebo něco takového. Když na tím přemýšlím, tak vlastně můj největší skandál je to, že jsem přidal druhý a třetí Eden. <laughs> Přitom jsem řekl, že vlastně je to na nějakou dobu náš poslední koncert, ale takže já mám pocit, že jsme neudělali nic špatně a a vnímám i to, že ty lidi, kteří třeba i, že to není jejich šálek kávy, moje muzika, tak nějakým způsobem respektují tu cestu, že ví, že jsme si to odjezdili, že jsme si půjčovali na dodávku, pak jsem neměl na splacení, chtěli mi ji vzít prostě a že, že jsem podplácel pořád, ještě doplácel koncerty, abych mohl hrát v lepší časy, místo toho, abych po nich chtěl honorář a, a tak dále a tak dále a vlastně a to mě hrozně těší, že to jako vidějí, že nejsem žádný produkt superstar, i když ne, že bych to jakkoliv hejtoval, ale tahle ta cesta byla dobrá. Ty jsi zmiňoval, že jsi studoval taky tu skladbu na konzervatoři a nejsi jenom klavírista a zpěvák, ale taky skladatel, vlastně hitmaker. Máš už dneska nějaký postup a jako vlastně víš, že když něco skládáš, že to bude hit? Už jakoby cítím, že to je na dobré cestě, ale myslím, že to nepozná nikdo, to jsou prostě věci mezi nebem a zemí. A takže jako skládám tak, jak mi zobák narost. V svým způsobem, já jsem odešel z konzervatoře nebo absolvoval Big Bandem a symfoniákem, a vlastně moc toho nepoužívám tady k tomu, co dělám, ale nebyla to jako volba, toho, tak já teda budu dělat komerci, aby byl úspěšný to vůbec. Je to tak, že tohle je cesta naprosto přirozená, která mě baví, protože chodí strašně moc lidí a já jim můžu jako na chvíli zlepšit den, můžu hodit starosti za hlavu. To by se mi bývalo vlastně jako s tím, co jsem dělal, jako nepovedlo. Takže nevím, jak zněla otázka vlastně. Jestli máš i nějaký recept. Je tam nějaký těm... recept, ale takže recept je ten, že by se chtěl, aby si to ty lidi rádi zpívali, zpískali po cestě do práce a, a nehledám v tom nějaký přehnaný složitosti kvůli čtyřem kritikům v České republice, ale snažím se prostě, aby lidi měli tu hudbu rádi a já ji rád hrál. A přesto máš nějaký jako takový checklist, když to opravdu přešenou, co ta písnička musí mít, když ji skládáš, protože tu skladbu znáš, máš to vystudovaný, prostě víš, jaký to má mít parametry, ne, aby to... Ne, promiň, protože skočil do otázky. V uh, vůbec, prostě to je, buď to tam je, nebo to tam není, mám rád silný refreny, refreny, který prostě si můžeš zaspívat na koncertě s lidma, nebo je můžu zpívat z, z, za tebe. A, a, na to se jako soustředím. Musím říct, že občas přemýšlím při tom skládání, nevím, jestli to, no tak správně, jestli to je, to nevím, ale už nad tím, jak tu písničku budu hrát živě. Vždycky si říkám, dobrý, dobrý, tady to bude fajn. A tady v ten moment bych je mohl nechat zpívat. A je to zajímavé, že tu písničku nemáš ještě ani hotovou, nemáš Myslím. ještě jen druhou slohu. A ale uspívají už lidi. A už zpívají lidi vlastně. <laughs> tak, tak nějak jako to dělám. Zmínili jsme, několikrát ztrácíš, což do dneška je takový tvůj v vlajkový hit. Jaký k tomu máš vlastně vztah téhle písničce? Hraji, že rád? Já hraju rád všechny písničky, které jako jsou hity, které ty lidi znají a zpívají si je. ztrácíš, je věc, která jako mi změnila život. A pak bylo dost těžký překonat, byla to tak výrazná písnička, že opravdu jsem se pár let tím trápil a už jsem občas to chtěl snad i vzdát. Ale na, naštěstí potom přišly naše cesty, ale to 95 a tak nějak se to celý začalo lámat, takže dneska jsem rád, že ji mám. Prošel jsem si obdobím, kdy jsem ji úplně nemusel slyšet, ale vážím si každý písničky. Víte, málo lidí si dokáže představit, kolik to je práce, napsat písničku, textovat, nahrát ji, prostě protlačit prostě do rádií, udělat k tomu videoklip, sehnat na to ty peníze a tak. A každá ta písnička, <coughs> pardon, má svůj příběh. Takže já to vnímám ještě z tady toho pohledu. Ty ale píšeš, že pro jiný interprety, vy třeba pro Karla Gota se napsal písničku, je to úplně stejný, když skládáš pro sebe, nebo už třeba bereš v potaz ten rejstřík toho člověka, nebo jeho naturel? No, no, je právě na tom je krásné to, co si řekl, že chvilku můžeš skládat očima někoho jiného, nebo hlasem, nebo věkem, nebo něčím. Proto Karla to bylo skvělý, protože jemu bylo 78 a já jsem mohl použít slova, spojení a fráze, který bych já zpívat nemohl. Takže se mi otevřela taková truhla najednou a, a to se vlastně zlomilo. V tu chvíli jsem začal psát i pro další trochu třeba tu hanku Zagorovou nebo Lucku Bílou a tak dále a t hrozně, jsem, hrozně jsem se v tom jako našel, takže ne, že by jsem chtěl skládat písničku za písničku jako ve fabrice, vždycky to musí být ně někdo, kdo mě jako zaujme, koho jako mám rád nebo s kým jsme si trochu podobní, třeba jenom jako povahou, ale je to jako skvělá věc, no. Kdo vlastně z českých interpretů je tvůj nějaký vzor, předobraz toho se zmínil z Anglie, dejme tomu. Uh, kdo je to ale u nás? Vzor? Mm -hmm to je tam bych to rád rozdělil na hudební a osobnostní, jestli to můžu tak jako nazvat, Jasně. protože mě já obdivu lidi jako je třeba Petrianda, který to hodně dokázal, hodně toho prožil, ale uh, nikdy se nepovyšuje a tak jako hezky dokáže prostě pochválit, zároveň i malinko nastavit zrcadlo. A tady ty lidi, kteří už jako mají ten nadhled a nevypisují nesmysly na Facebook a nehejtují, prostě tak uh, ty, ty, já považuju za ty jako nejvíc úspěšný a nejvíc, a jak to mám říct, lidi, ze kterých by si všichni měli brát příklad. A nejde o to jako hudebně, ale o to, jak k tomu přistupují, protože dneska je doba, kdy všichni všechno hejtují. Od rána do večera. Ať i, i, Imagine Dragons, Coldplay, všechno český, všechno popový, všechno rokový. Prostě je to, je to, hrozně rozdělená ta společnost, když potom se bavíš prostě s Petrem Jandou, nebo s Hankou Zagorovou, nebo právě s tím Karlem Gothem, Ty mě tak krásný nadhled, tak třeba ty mě inspirovali. Je to týden, co si uh, obhájil Slavíka, vlastně, který ho teďka vyhráváš po Karlu Gotovi. Když jste spolupracovali, měl, uh, tušil on, že budeš ty ten, kdo po něm převezme tu štafetu a bude to vlastně opakovaně vyhrávat? Padla, přišla na to řeč? Ne, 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 nepřišla. já teda upřímně měl jsem spoustu snů a, a jsem si jich už splnil, ale Slavík nebyl jeden z nich. A Slavík a je něco navíc, kam se nedohlíd a říkám to vždycky a rád, já jsem měl pocit, ten Karel nesmrtelný. Vůbec mi nenapadlo, že bych já mohl být slavíkem. mám z toho radost, velkou, všem za to vždycky děkuju, ale svým způsobem mi to vlastně až trochu škodí, mám pocit. V jakém, v jakém ohledu myslíš? Víš, lidi mají takový jako zvyk hodně srovnávat. A vlastně furt nonstopně srovnávají s tím Karlem, protože je s těma slavíkama jako spojený. A já, ať mi to svým způsobem nechotí, tak vím, že to je úplně holý nesmysl. Nikdo nemůže být jako Karel. Já nechci být nástupce Karla Gota. Já jsem Marek Stracný, on je Karel Got. Nikdo v republice nemá šanci prostě konkurovat Karlu Gotovi. To bylo tak výrazné jako zpěvá. A tím se trochu trápím a vnímám, že ty lidi, někteří jsou z toho dost nervózní prostě a tak. Na druhou stranu je to jako krásný pocit, protože si uvědomuju, že to dávají ty lidi, ty fanoušci. Vím, že ty určitě máš názor jiný, protože znam. znám, ale pro mě to je třeba to je hodnotnější vždy. cena, než jako kdybych ji dostal od akademie, protože když si představím, že třeba pro mě hlasovalo 70 tisíc lidí, tak si představ ten DAF, jak ti postupně si podávají tu cenu a dávají ti a mně tohle to prostě přijde, že to je jako skvělý. Jo, takže já z něj mám hroznou radost, baví mě to, mám radost, že Slavík je ve smyslu, že se tam hraje, že tam je to ta jako hudba živá, že se mu dává prostor. Na můj vkus byl letos teda dost dlouhej. Umím si představit, že by tam nějaký vystoupení klidně být nemuselo, ale podle mě se to moc jako prožívá. Byl pro tebe rozdíl toho Slavíka získat a obhájit? Jo. Je, je to jiný? Jo, při prvním mi to hodně lidi přáli, při druhém je to už zase trošku jiný přístup, a, ale je to krásný, rozumíš, na by tě to, když jsme spolu před 15 lety jako byli na tom Mejdanu, kde, <laughs> kde jsem pořádně ještě ani jako se nemenoval Marek Stracený, kam to může dojít, takže je to krásná odměna, ale vůbec se na to neužím. Kdyby mi někdo řekl, hele, vyber si, můžeš být Zlatý Slavík, nebo můžeš vyprodat třikrát jeden, tak bych stoprocentně zvolil jako to, že budu hrát 100 000, 100 000 lidem, prostě a budu je bavit. Ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že jsi vždycky byl trochu solitér a vlastně nevím o tom, že bys hrál někdy v nějaké skupině. Vlastně vždycky to bylo Marek ztracený. Hrál jsem v nějaké skupině a máš to takhle jako daný, že vlastně se chceš prezentovat za sebe? Hrál jsem ve skupině Credence ve 14 letech na bubny, bylo to dost strašný. Myslím, že na bubny? Na bubny. Já jsem původně jako hrál mm -hmm. na bubny v kapelách. A pak jsem hrál taky v Rockset Revival, to jsem pochopil po druhé zkoušce, že <laughs> to nepůjde. A tam jsem hrál na co? Tam jsem hrál taky na bubny ještě. A pak nějak jako se ukázalo, že já mám prostě, že nejsem schopný uh, jako respektovat čtyři různé jako osobnosti, pohledy prostě na, na, moje písničky, na to, jak se mám prezentovat lidem a tak dále. A chtěl jsem prostě opravdu, aby to bylo země, takže bylo jasné, že to nemůže skončit jinak, než že bude Marek ztracený a jeho, ale fakt jako skvělá kapela, která je součástí mojí, ale potřebuji asi mít hlavní slovo, protože mám nějaký pocit, že rozumím víc tomu publiku. Ty jsi uh, potom udělal vlastně v roce 2021 outu arénu, která myslím, že byla odložená kvůli covidu, že jo? Tam se do něj přesouval ten termín nebo několik? To byly ty druhé autu arény. Dru druhá O2 Arena. Jak se to potom projevilo podle tebe to, že vlastně se to muselo odkládat takhle velká akce? Co to pro tebe znamenalo prakticky, technicky? No a my jsme měli obrovský štěstí, že v době toho šílenství, kdy vlastně se všechno posouvalo, rušilo a bylo to fakt drama. My jsme nějak zvláštně jako proplouvali. A dost jsme to řešili hodiny a hodiny strategických rozhodnutí, takže tyhle autory ty jsme dali na dobu před volbama, protože nám bylo jasný, že před volbama nikdo nic zavírat nebude. A takže, <laughs> takže jsme jako furt tím, tak jako měli jsme velký turné letní prostě. Pak to začalo být drama, už se to blížilo, tak byly ty outwareny, pak se to zase zavřelo. V době, kdy se to otevřelo, tak my jsme zase už přišli s něčím vlastně s dalším turné, takže uh, my jsme se moc netrápili. Mm -hmm. Teďka bude teda Eden, který původně byl jednou, pak dvakrát, teda třikrát, třetí termín už je taky skoro vyprodaný. Tři stalísku, teď jsem koukal, když jsem sem šel. Zbývá tři stalísku do Edenu? Tak to možná, než dokončíme tenhle rozhovor, budou pryč. co, co to pro tebe znamená? znamená to pro mě uh, uh, asi vrchol. Asi vrchol. Víš, je, je možný, že se to třeba do budoucna bude opakovat. Možná, možná i ne. Ale takový to poprvý, víš, jako na stadion. A Vlastně je to až úplně nemyslitelné, co se stalo. Je to až úplně neuvěřitelné. A já, když jsem oznámil Eden nebo spustil tu prodej a koukal jsem na to, jak se za hodinu prodal první fotbalový stadion, tak jsem pojal podezření, že jsem psychicky nemocný. Opravdu. A říkal jsem si, co když to vidím jenom já? A teď jsem tak jako koukal kolem sebe a říkal jsem mojí paní Marce, říkám, <laughs> vidíš to taky? A ona vidím. A teď jsem si v duchu říkal, co když vidím taky jenom jí? A taky jenom já, <laughs> jako jestli rozumíš. A tak silný moment a tolik emocí jsem ještě nikdy nezažil. Jsem na to strašně natěšený. nejvíc ze všeho mě těší to, jak na to lidi reagují ve smyslu, a Rozhodli jsme se, že si rodiny, které jsou zprava a zleva z naší republiky se střetnou tady ten večer, uděláme si hezký den a půjdeme na koncert a hodíme starosti za hlavu. Já mám normálně fakt pocit, že jako spojujeme lidi. A to mi na tom přijde jako nejhezčí, to, že tam bude 100 000 lidí je Neuvěřitelný. To je strašný. Zapsa, jako, tuhle akci vlastně zapsali fanoušci do historie české populární hudby navždy. A to tak výrazně, že nevím, jestli se někdy bude ještě něco takového opakovat. I když upřímně. Já nejsem ten typ, který by si jako přál, aby ne. Já bych to fakt přál každému muzikantovi, každému, kdo si za něčím jako také dlouho jde. A je to krásný pocit. hodlám se tam jako předvést, i když teda nehodlám se srovnávat s nějakýma stagema jako z Ameriky. A si mi rozumíš, Nechci to dělat po Česku, ale nebudu dávat velký důraz na to, aby tam byly to nejdražší, nejlepší, největší efekty a lasery, ale budu dávat důraz na to, aby to byla skvělá atmosféra a dobrá zábava. No, je tam pár takových nástrojů v tom Edenu, třeba že nemůžeš, vlastně hraješ hodinu a půl jako do světla. Za světla, přesně tak. Protože no. nejdelší den v roce můžeš tam hrát jenom v červnu, takže to třeba nás trochu překvapilo. Je tam pár ještě takových jako věcí a kdyby se někdo chtěl jenom představit z muzikantů a producentů, ta cesta je, to je Liga mistrů, to je prostě udělat jako konzert a ně udělat v Edenu, to je, je to jako strašně náročný a těžký, ale hrozně krásný, takže jako nenechte se vůbec odradit a když tak mám číslo do Edenu, kdyby mě chtěl. Ha, takže těch 300 lístků, <laughs> že teďka vyprodaných za, tě, za těch pět minut bude čtvrtý termín? <laughs> Nikdy. Ne, to už nedáš? Ne, já jako nejspíš jdem tomu, že 8 měsíců do těch Edenů, tak asi by to kaplo, asi by mohl být čtvrtý ale jako myslím, že už to stačilo. Já vlastně jsem nějakou část těch lidí trochu naštval, protože my jsme měli první termín v sobotu a nedělní jsme měli k dispozici, kdyby náhodou. Ale prostě, když se ten nedělní vyprodal za dvě hodiny tentokrát, tak prostě přišla ta otázka, kdy si musel rozhodnout a zeptat se těch fanoušků, jestli by jim vadilo, kdyby jsme přidali a nebyl jiný termín než páteční, takže si musel vlastně udělat ten před. A my jsme jako se jich zeptali, samozřejmě nějaká část, 5%, prostě byla taková z toho nesvá, ale musíš to jako rozhodnout. A já jsem prostě muzikant a když vím, kolik lidí jsou těch 1500 s náma po té cestě, mi přišlo hloupý, že by tam jako nebyli u toho, toho vrcholu, chápeš. Takže uh, jsme udělali třetí, bouchli do toho a bylo za, za, den hotovo. Co tam vlastně chystáš do toho Edenu? Můžeš něco prozradit speciálního, nebo je to překvápko, tajemství? Ne, ne nic bych neprozrazoval, jenom, jenom to, že uh, tam nechám duši. A ty máš taky vlastní nadační fond, když odbočíme od hudby, jehož prostřednictvím že že pomohl třeba několika rodinám po tornádu. Kde se tady vzala tvoje potřeba takových sociální zodpovědností, nějaký dejme tomu? A byly tam dva nějaké aspekty. Za prvý jsem si uvědomoval, že disponuju nějakou hotovostí, že je ke mně život jako hodně férový a že se mám jako hodně dobře ve smyslu toho, že mám štěstí. A že si uvědomu, že každý se může dostat do nějaké jako situace, kdy mu není dobře a je fajn, když prostě někdo třeba se ozve a pomůže. To byl první. A to druhý bylo, že nám chodilo denně třeba 20 nějakých uh, poptávek na benefice, koncerty a charity, to je běžný prostě. A my jsme se často ne napálili, protože každý to myslí dobře, ale přijedeš tam a pak zjistí, že ta akce stála víc, než vlastně vydělala, nebo nebyla třeba organizovaná tak, jak bys si jako přál. Tak jsem si řekl, hele, také to dál nejde, pojďme dělat jako svoje. Takže uh, většinou to dělám i tak. Teď byl takový chlapeček, a dáme, který neslyšel na jedno ucho, ale existuje varianta v Americe, že by mohl jako ve dvou letech mít operaci a celý život strávit jako slyšící. Tak uh, nějakou část peněz dám já a pak to třeba nabídnu těm fanouškům, kteří se rádi jako připojí a a prostě dělám to tak, jak to cítím a jak jsem o tom mluvil na začátku. Já prostě nejsem schopný být jako v těch firmách, jako abych byl 15. v řadě nebo mezi 15. interprety a měl jednoho manažera, to prostě nejde. Takže to tak jako děláme, jak to cítíme a musím říct, že mi to přináší velkou radost. Ty taky děláš koncerty za čistou šumavu, takže jsi vlastně jako ekologicky angažovaný. Je to tím, že vlastně jsi patriot, máš to tam, nebo zase jsi vždy, vždycky byl takový ten jako scout ochranář přírody? Oh, tak tady bych byl opatrný, protože k se k přírodě chovám opravdu jako dobře. Vyrostl na Šumově, prostě mám k tomu obrovský stáh, ale nejsem jako ekoterorista. Takže v mých očích <sík> by bylo jako skvělý, aby opravdu jako se omezily ty auta a byly ty ledovce a zachránit se lesy a vysazovaly. Já si ale moc dobře uvědomuju, že jezdím v autě, který jako vlastně má dost koní a, a, taky má dost velkou spotřebu a nehodlám si tady na nic hrát a někoho poučovat, ale pokud jde o to, že uh, někdo uklidí část kousek Šumavy, kde něco vidí, vyfotí to před a po a tím získá lístek na náš koncert, který je někde na Šumavě jako na pařeze v lese, mi to přijde jako skvělá myšlenka. A vlastně máme fakt jako uklizený to železno a moc mě baví být jako součástí. Bavili jsme se, máš před sebou tři koncerty, na které přijde 100 000 lidí. Máš vlastně nějaký nesplněný sen ještě teďka, co se týče hudby? Uh, no tak jako, abych řekl pravdu, necítím, že, že by to byl jako konec nebo něco takového. Víš, jako je skvělý, že na tom vrcholu, nevidíš za ten vrchol, ty tam víš, co tam bude. A já jsem zvědavý, co se tam jako ukáže, jsem celý napjatý. Každopádně dokud jako to bude pulzovat mezi mnou a těma fanouškama, tak si myslím, že vždycky něco přijde. Mám pár nějakých jako bodů, který by jsem si ještě rád splnil. Jsou, jakoby už nejsou možná, tak uh, jak to mám říct, uh, mm že tam bude hodně lidí, nejsou takovým způsobem jako pro takovou hromadu, takovou masu, ale jsou spíš jako hudobně založený. Každopádně ještě nás toho hodně čeká s fanouškama. V názvu těch akcí, jak O2, tak Eden, vlastně je taková slovní hříčka, ztracený v Edenu. Nejseš tam opravdu někdy jako ztracený, nechtěl by se zvrátit zpátky do těch malých klubů a hrát, Nebo máš, máš tohle někdy takovýhle akce hrát pro pár lidí? Rád hraju i pro pár lidí, jsem tam se to naskytne, Uh, Vy jste třeba ta Víla v mm -hmm. nebo něco takového a je to zábavný, teď vlastně dřív jsem chtěl dělat hrozně rámus, všude s kapelou a, a co nejvíc na hlas a aby všichni skákali a tančili. Teď nevím, jestli to je tím, jak jako dospívám, tak mám hrozně koncerty, kde s Patrikem, Bartkem, jen kytaristou, jedeme třeba ve dvou jako půl hodiny někde, 40 minut které můžeš zastavit. Nemáš ten timecode, nemáš prostě v uších klik, nemáš na světla na timecode. Prostě můžeš si dělat, co chceš a mě docela baví na ty lidi poslední dobou dost mluvit a jako dělat si legrace. A, a, takže jsem takový, že teď se úplně obrací ten můj pohled na to. No. Každopádně uh, chtěl bych jít cestou, ať odpovím na tvou otázku, uh, radši mnohem méně výjimečných věcí s příběhem, než hromadu klasických, normálních, obyčejných. Protože úplně upřímně, asi bych nejspíš příští rok jako mohl objezdit všechny festivaly, asi by nám dali rekordní honorář, ale to není ten směr. Já bych chtěl, aby tam fakt vždycky byl nějaký příběh, aby si to lidi pamatovali a aby s tím prostě měli nějakou vzpomínku a to prostě v kulturáku nebo na nějakém festiáku, kde je dalších deset interpretů, jenom těžko uděláš. Držím tě palce a díky za rozhovor. Měj se ahoj. Děkuji. Jestli se vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.